Ahoj, tady Radžiš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u karetního vledu, kde vykládám pomocí karet jak nahoře, tak dole. No a teď, než jsem to spustil, tak mi tady bliklo hlavou, vytáhni víc karet, budeme vykládat dneska trošičku jinak. A teď zrovna, když to říkám, no tak vidíte, už tady mám první, tak mi chodí, že si můžete konec konců i vybrat jednu z těch karet, které tady rozložím, jo, že nemusíte se držet významu toho, co já říkám, ale třeba si mám vybrat jednu z těch karet, které rozložím. Tak, takže vybírejte. Jedna karta pro vás může být obzvlášť důležitá. Já bych vám doporučil vybrat si tu, která se vám nejméně pozdává. Ne tu, která láká vaši pozornost, tu, která vás nezbuzuje tak úplně libý pocit. Možná z ní máte strach, možná na ní máte už jenom alergii, když se na ní podíváte, tak to si vyberte. Jo, ta bude pro vás nejvíc jako růstová. Tak, ale já si obrátím karty. Máme tady péči, odvahu, máme tady čtenáře. Máme tady světelný most, máme tady žahnutí životem, božský záměr, já sám, konzílium, co jsou dost jako protikladné karty, a andělská křídla. No, a mě dneska chodilo se držet víc těch jakoby pojmenování těch karet, než nějakých principů nahoře, dole, bla, bla, bla. To my známe už od tohoto pořadu. Teď se prostě budeme jenom držet. Takže první slovo péče. Pečuji. Pečuji o sebe, pečuji o druhé. A k tomu, abych mohl pečovat, potřebuji odvahu. Takže tady to spíš stáhnu k péči o druhé. Jo, k tomu potřebuji někdy odvahu. Třeba když peču o někoho, kdo je nemocný, nebo kdo je hodně nemocný, nebo kdo vyžaduje nějakou speciální péči. Čtenář pak představuje informaci, potřebuji si něco načíst, jak pečovat, co ten člověk potřebuje, když má třeba tuhle nemoc. Ta péče mě ale hodně ukotvuje. Ona mě vlastně hodně uzemňuje, ona mě dává pevnou půdu pod nohama. Takže tím, že pečuji, tak stojím pevně nohama na zemi. Jsem v realitě. Od ničeho neutíkám. Světelný most. Cílem mé péče nemusí být uzdravit toho člověka. Třeba ten člověk má nevyléčitelnou nemoc. Jo? Světelný most pak představuje, že jsem jeho průvodcem ke světlu a k tomu potřebuji odvahu. Čtenář, konec konců čtenář, představuje postavu, která je na hřbitově a světelný most, je to tak jako postupuje. Prosím vás, neberte to doslova jako věštbu, která říká, že někdo umře, o to by bylo takové nedorozumění. Tady jde o podstatu toho výkladu a o to, co by mělo být smyslem té péče. A nicméně v každém případě, tohle to může být výklad, který pro lidi, kteří pracují v pohřebnictví, kteří pracují, ano, už jako v dokonaném stavu, tady v pohřebnictví, a v té následné péči nebo v té péči o umírající, a ty, kteří pečují v domovech důchodců, co vám tam ještě všechno přijde? Já tam vidím to pohřbívání hodně. Jo, možná, že i součástí toho, teď mi chodí ten projekt ukořenuje, jak je, jo? Že vlastně tam to taky má nějaký přesah. Ten čtenář mě k tomu vede, jo? Protože to je proces pohřbívání. Konec konců na čtenářovi máme návštěvu mrtvých, to znamená, mrtví mě navštěvují a něčemu mě také inspirují. Pak je tady žahnutí životem a božský záměr. A to mě chodí, že to žahnutí životem může být pro někoho smrtelné, ale přesto je v tom obsažen božský záměr. Má to tak být? To znamená, je tady zbytečné vyčítat Bohu, univerzu, proč zrovna on, nebo proč zrovna já, nebo proč žahnutí životem, božský záměr. No, ono je jako někdy těžký akceptovat svůj stav,
že jo, akceptovat smrtelnost vlastní. Pak je tady já sám a konzílium, a to mi chodí. A já si to vyléčím sám, já to udělám sám. Tady by bylo vhodné se s někým poradit, tady by bylo fajn nechat na tu věc někoho se podívat. Protože já sám mě může přivést do hrobu, kdežto konzilium mě může provést nějakým procesem. Takže ještě mi tam chodí v tom já sám jako únik, zase další jako únik, třeba do sexuality, jo? Nebo do návykových látek, nebo jo, abych se vyhnul tomu všemu. A přitom výsledek tady máme docela pěkný, máme tady andělský křídla. Andělský křídla, který jsou o vůni, o vášni, o chuti, takže je to všechno takové jakoby krásné. A mně teď chodí, že ta andělská křídla je vlastně něco, co potřebuje ta situace. Tu vůni, tu vášeň, tu chuť. Že v té péči, to neznamená, že to musí být těžký. Ono to může být těžký samo o sobě, ale neznamená to, že bych tam měl rezignovat na vůni života, na vášeň života, na chuť života. Ale vlastně ta andělská křídla mi pořád říká, jo, andělská energie je tady potřeba, jemná energie andělů. A v té péči může být obsažena žádost, jo, k andělům. O to, aby pomohli s tou situací, aby ji pročistili, rozpustili. Já tam cítím jako tu přítomnost andělů. No takhle, když tady sedím, tak jako proč vlastně o ní žádat, když tam vlastně přítomná je? No já ji potřebuju zvědomit. Ona tam může být, ale já tam, když jsem tam vědomě a žádám si o ní, tak je to jako kdybych bral na zřetel ten duchovní svět, že mi s tím může pomoct. Tady mě úplně táhne pozorností ty jako medúzy, které tak jako plujou, ale zajímavé, že plujou jako dolů, jo? Že neplujou nahoru. Úplně vidím, jak zaplouvají do té hlubiny. A pak tady jsou rybky a ty rybky plují nahoru a tadyhle v tom božském záměru stále plynou nahoru. A mi tam úplně v těch kartách chodí akceptuj svoji smrtelnost. Tak už jsi dost starý na to, abys věděl, že jednou umřeš, že to bude nějakým způsobem. Tak už jsi dost starý na to, aby jsi byl schopný říct, že si představuješ zemřít takhle, že by si představoval pohřeb takhle, možná si máš. Možná proto mi tady chodil ten projekt ke kořenům, jo? Protože já jsem si jeden čas prostě řekl, no tak jo, takže u 15 roku jsem, tak zřejmě se to nezmění do budoucna. Tak si potřebuji pořešit nějaké základní věci, jako když by se něco stalo, tak co se se mnou bude dít. Jo, takže jsem si představil, takže až umřu, co se stane s majetkem, sepsal jsem si to, až umřu, co se stane s mým tělem, kde si přeju pohřbít, jaká hudba bude znít na pohřbu, kdo to zařídí, kolik si na to musím odložit peněz, všechno jsem si to tak jako spočítal, připravil. A teď už je jenom s tím zaběhnout k notářovi, dejme tomu, jo. A mně přijde, že ty karty jakoby říkají, tak jo, tak se s tím jako sláď, tak prostě přijmi svoji smrtelnost, protože když to uděláš, když akceptuješ to, že nevíš, jak to bude, ale přesto akceptuješ možnost té smrti, tak se ti vlastně uleví, jo, tak vlastně získáš ty andělský křídla. Najednou zjistíš, že se nebudeš muset strachovat o to, jak dlouho tady ještě budeš, protože jsi to jako připravil a máš teď klid a můžeš si v klidu žít. Jo? Připravený na nejhorší seš. A teď už si můžeš v klidu žít. Nebo užívat toho, co je možné. Pak už to nebude únik. Protože jsem se s tou svojí smrtelností konfrontoval, připravil jsem se na to nejhorší a teď jsem v klidu. Ve vnitřním klidu, že teď už to může nastat kdykoliv a já jsem vděčný za každý okamžik mýho života tady a teď. Tak takhle vyjevily karty dneska. Bylo to teda drsný. No a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.